V tomto vysílání s vámi chci sdílet příběh. Příběh o ženě, která mě velmi inspirovala, která mi v mnoha úrovních pomohla a která pomohla a pomáhá tisícům nebo spíš 10 000 dalších lidí skrze sebe i skrze další, kterých se dotkla. Je to příběh ženy, která je nesmírně silná, současně velmi citlivá a jemná. A já jsem se s ní setkala poprvé osobně před 10 lety, když jsem organizovala mezinárodní konferenci o sexualitě tady v Praze a ona byla jednou z mluvčí, jednou z těch, které přišly na konferenci přednášet. A je řeč o Eleně Tonetti, která začala svou práci ještě v dobách hluboké totality. Ona se narodila a žila v Sovětském svazu a už jako mladá se dostala do okruhu lidí, kteří pomáhali ženám, aby přiváděli děti na svět přirozenou cestou. A ono to mělo víc souvislostí, protože tehdy, jak nám vyprávěla Elena, v porodnicích bylo velmi nepříjemné prostředí a velmi nepříjemné praxe. Ona nám vyprávěla, že děti, když se narodili, tak je zanesli do takové velké haly, kde jim do očí svítily zářivky. To znamená, že byly bez maminky a byly v prostředí, kde se jich nikdo nedotýkal a kde nejenom, že nedostávali mateřské mléko, ale nedostávali ani žádné jiné mléko. Oni je krmili cukrovou vodou. A tak si to jen zkuste představit, že jste narozené novorozeně, které zoufale touží po svojí mámě a po mlíčku a po té lidské blízkosti a dotekové blízkosti, jako potřebuje každý savec, když se narodí. A když tyhle podmínky nemáme, tak zpravidla vzniká hluboké trauma, protože ta miminka, co dělají? Miminko řve, zoufale volá, v podstatě křičí o život a když se nedokřičí, tak to v určitou chvíli vzdá a uzavře se něco v něm, jak kdyby odumře na takové hluboké úrovni. Já to vyprávím proto, že i mnoho z nás jsme se narodili způsobem, kdy jsme neměli ty optimální podmínky a nebyli jsme hned po porodu s maminkou. A co je na tom zajímavé a podstatné, že to, jak přicházíme na svět, ale ono i to všechno, co se děje předtím, než přijdeme na svět, když jsme ještě v maminčině bříšku, ovlivňuje naše prožívání. Vytváří to takovou určitou stopu, které pak, nebo zajeté koleje, které pak určují naše další životní prožívání. Pochopitelně to není úplně fatální, protože my můžeme řadu těch zkušeností i nějakým způsobem opravit. A i ta miminka, která byla krmena cukrovou vodou, se dříve nebo později k mamince dostala a mohli tak určitým způsobem hojit to trauma. Nicméně jedna z těch stop, která vzniká, je například pocit osamělosti. A to i navzdory tomu, že jsme třeba obklopení milujícími lidmi, milující rodinou, mnoha přáteli a tak dále. A zkrátka, mnoho lidí se cítí zoufale samo, i když k tomu nemá důvod. A ten důvod někdy právě koření v té situaci odloučení od maminky po porodu. A tyhle zkušenosti z porody Elenu vedly k tomu, že stále hledala, zkoumala a předávala způsoby, jak v nás hojit ta traumata a zranění a napětí, ke kterým jsme v průběhu života přišli. Ona pomáhala lidem, aby přiváděli na svět děti zdravé a v atmosféře, která je lidská, která je pečující, aby ten porod zkrátka probíhal přirozenou cestou. No a tehdy v tom Sovětském svazu oni podporovali ženy, aby rodili buď to doma, kdy ty ženy rodily do vody ve vaně, anebo měli také takové porodní tábory u Černého moře. A to bylo hodiny a hodiny daleko od civilizace. Zkrátka nikde nikdo, jenom příroda, moře a rodící ženy a pomocníci, kteří jim byli k ruce.
A já jsem se jednou Eleny ptala, hele Eleno, a co jste dělali, když jste potřebovali nějakou lékařskou pomoc a třeba právě i to zázemí té nemocnice, porodnice, když jste byli tak daleko od civilizace. A Elena se na mě podívala a říkala, my jsme nikdy nepotřebovali další pomoc. Všechny ty děti se narodily zdravé, všechny ty ženy byly zdravé a my jsme nepotřebovali nikoho a nic dalšího k tomu. Ale, dodala, s přípravou na porod jsme začali nejpozději, hádejte kdy, nejpozději v době početí a zpravidla ještě dříve. Co to znamená? No to znamená, že oni nepracovali jenom na tom, aby ta žena věděla, do jaké pozice se má usadit, uložit na čtyři a tak dále. Neučili tu ženu, jak má dýchat v průběhu porodu, to tam možná také všechno bylo. Nicméně ta příroda na porod, příprava na porod, byla hlavně v tom, že oni pracovali s tou ženou a jejím mužem, aby oni byli klidní, aby z nich byly silné osobnosti, aby oni se zbavili svých strachů, napětí, úzkostí. A to je základ k tomu, aby ten porod proběhl tou přirozenou cestou, aby žena byla v sobě ukotvená, silná, uvolněná a v podstatě neblokovala ten porod skrze své napětí, obavy a tak dále. A zrovna tak její partner, který byl zpravidla u porodu a který, kdyby on byl ve stresu, tak tu ženu logicky také ovlivňuje. Tak proto oni pracovali s ženou i s mužem a v podstatě jim pomáhali léčit a transformovat jejich napětí, jejich zranění, jejich úzkosti, vědomé i podvědomé. Tak, aby u porodu už byly silné osobnosti, vnitřně silné a klidné, což byl základ pro přirozený porod. No a Elena zasvětila celý svůj život tomu, že zkoumala a předávala metody, jak z nás dělat ty silné osobnosti s velkou vnitřní silou, se spoustou energie, s radostí a předávala a předává tyto metody dál. Já jsem si s Elenou dělala výcvik, jak už jsem zmínila, před 10 lety a jedním z těch prvků, který byl ve výcviku předán, je takzvaný přepis limbického otisku. Možná jste už ode mě slyšeli ten název přepis limbického otisku a nebo jste ho možná už i prožili. Co to je ten přepis limbického otisku a jakým způsobem je pro nás zajímavý? Já jsem ho za těch posledních 10 let vedla už nesčetněkrát v rámci výcviků, v rámci samostatných půldenních workshopů a je to nástroj, který mě nepřestává fascinovat, jakou má sílu, jakou má hloubku a kolik vrstev v něm je. Limbický otisk ve zkratce je takové to naše základní nastavení, které si neseme do života, které se do nás vpisuje velmi silným způsobem právě jak v době příchodu na svět, v době porodu, tak ale už i v prenatálním období. A další velmi silné a intenzivní stopy vznikají v tom našem raném dětství, v dětství, ale i dospívání, kdy se utváří, řekněme, takové ty koleje našeho života a my pak máme tendenci prožívat podobným způsobem znovu a znovu. Když bych dala nějaký příklad, například z toho období porodu, našeho příchodu na svět, řekněme, že jste byli vyvolávání, že si doktoři řekli, tak už je čas a maminko, vaše dítě už musí na svět, dáme vám injekci, protože už nebudeme čekat. A když se narodíme tímto způsobem, tak je možné, že pak máme pocit v průběhu života, že nás pořád někdo nebo něco do něčeho tlačí, ještě když nejsme připraveni. A třeba máme tendenci schválně chodit pozdě a další souvislosti, které souvisí s naším hlubokým emočním nastavením, se kterým pokud vědomě nepracujeme, pravděpodobně zůstane stále v té stejné podobě. A někdy ten prožitek medikace, té látky, která přijde do maminčina těla,
může působit nejenom na tu ženu, ale i na to miminko, tak, že například při anestezii je tam pocit, jako kdybychom byli v mlze, jako kdybychom neměli jasno, jako kdybychom nebyli plně přítomní. A to se může projevovat potom znovu a znovu, tento pocit v našem životě. Dokonce existují i studie, které dokumentují, jak způsob příchodu na svět ovlivňuje naše další prožívání. A znovu chci říct, že to není jednoznačné a fatální, protože už teď se v průběhu života mohlo stát spousta věcí, které vám jak kdyby přepsaly ty zkušenosti, které nebyly úplně ideální. Nicméně většina z nás máme určitou úroveň zranění nebo traumatu, která si neseme ať už z toho zrození, ať už z období prenatálu, kdy třeba maminka byla ve stresu a my jsme to všechno vnímali v bříšku, a nebo potom právě v našem dětství, kde jeden nebo oba rodiče nebyli přítomní tak, jak bychom potřebovali, nedokázali nám dát všechno, co bychom potřebovali a tak dále a tak podobně. No a právě na to se zaměřuje přepis limbického otisku, aby v nás tyto stopy neúplně ideálního prožívání transformoval a přepsal. Ale spíš bych měla říct, my sami vstupujeme do role toho, kdo přepisuje a transformuje, a tím získáváme svoji sílu. V přepisu limbického otisku se nevěnujeme tomu, že bychom zkoumali ta zranění a analyzovali je a dívali se na to, co všechno bylo v našem životě špatně. Naopak, my se díváme na to, jak ideálně by náš život mohl probíhat, a tvoříme si ten nejlepší možný scénář pro naše zrození, dětství, dospívání a všechny aspekty našeho života, které s tímto obdobím souvisí. A protože to děláme ve formě takové vedené vnitřní cesty, kterou vytvořila právě Elena a která je obrovsky silným nástrojem, a tvoříme to ve chvíli, kdy jsme hluboce uvolnění a zrelaxovaní, tak se tato nová zkušenost, kterou si tvoříme, vpisuje do nás jako ta nová stopa, která vytváří nové prostředí, nový kontext pro naše prožívání. A my na základě toho zážitku najednou máme tendenci potom i po ukončení v tom životě trošku jinak prožívat, trošku jinak vidět, co se kolem nás děje, jinak vnímat situace, které nás obklopují, lidi, kteří nás obklopují, protože se něco změní v nás, tak se začne měnit i ta realita kolem. Pochopitelně ta realita je jak kdyby stále stejná, ale my najednou vidíme nové možnosti, vidíme nové příležitosti, jinak interpretujeme to, co se děje, a také, protože naše vlastní nastavení je jiné, tak si přitahujeme jiné chování od lidí, kteří jsou kolem nás. V kontextu přepisu limbického otisku já už jsem tolikrát, a jsem za to nesmírně vděčná, slyšela příběhy o tom, jak se lidem změnili jejich vlastní rodiče po přepisu limbického otisku, kteří na tom přepisu logicky nebyli, ale změnil se samozřejmě ten, kdo přepis prožíval. A na základě téhle vnitřní změny pak měli a mají zkušenosti typu wow, s mámou se najednou dá vycházet, ona je milá, nebo já jdu k rodičům na návštěvu a oni jsou najednou fajn, jak je to vůbec možné. Určitě nechci říct, že tuhle transformaci prodělá každý jednotlivý člověk, který do přepisu vstoupí, ale musím říct, že jsem tuhle zpětnou vazbu slyšela už tak často, že to opravdu stojí za zmínku. A i když třeba ta transformace není tak dramatická, ale je jemnější, tak to stojí za to. Na co se v přepisu zaměřujeme, není pouze vztah k rodičům, ale jsou to i další aspekty našeho života, našeho vnitřního vývoje, naší seberealizace, sebedůvěry. Věnujeme se i kapitole sexuality a přepisujeme zážitky, které v tomto ohledu nebyly úplně ideální, anebo i hodně zraňující. A další, a další, a další. Jak už jsem zmínila, přepis limbického otisku má tolik vrstev a troufám si říct, že v sobě nese obrovské požehnání. Elena ho vytvořila po době, kdy na několik týdnů velmi intenzivně meditovala,
Pak jí právě přišla tahle inspirace, se kterou přepis limbického otisku stvořila. A já jsem velmi vděčná, že můžu pomáhat tenhle nástroj předávat dál. Pokud vás to zajímá a říkáte si teď jako wow, a to by mě zajímalo, to bych taky chtěla nebo chtěl prožít, tak vás srdečně zvu, abyste spolu se mnou a s mým kolegou Richardem Vojíkem si dopřáli tuhle zkušenost. A aktuálně v době, kdy nahrávám tohle video, chystáme přepis limbického otisku, který bude probíhat 3. října 2021. A pokud se díváte v nějaké jiné době, třeba za rok, za dva od té doby, co jsem natočila tohle video, tak je pravděpodobné, že také najdete nějaký aktuální termín na mém webu denisapalečková.cz. A toho 3. října pořádáme přepis limbického otisku v online podobě, ale je to živé vysílání, ze kterého není záznam, to znamená, že je opravdu důležité, abyste měli v té době čas, je to neděle, od 5 hodin do přibližně 9:30. Do 10 netrvá ta samotná meditace, ale my potom ještě máme takový ukotvovací čas, kdy vám dáváme další informace, další instrukce a také je příležitost ptát se nás na otázky, mě i Richarda, třeba i takové, které nesouvisí úplně přímo s přepisem limbického otisku, ale týkají se vašeho života, vašich vztahů, vaší intimity, což je oblast našeho profesního působení už od roku 2002. A vy tedy můžete s meditací skončit dříve, ale do 10 nám zpravidla běží ten program, kdy potom ještě můžete získat mnoho dalších impulzů. A jak už jsem říkala, je to živé vysílání, to znamená, že potřebujete internet a je jedno, jestli se díváte na mobilu nebo na počítači, je jedno, jestli u toho jste nebo nejste vidět, jestli máte nebo nemáte zapnutou kameru, to je čistě na vás. A potřebujete akorát být přítomní v tom daném čase na internetu. A to je asi všechno, co byste potřebovali vědět k tomu přihlašování. Podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. A já vás opravdu srdečně zvu k této zkušenosti, která už pomohla mnoha lidem, která mě osobně nepřestává znovu a znovu fascinovat, přestože jsem ten přepis vedla už tolikrát, tak mě stále znovu a znovu baví a pokaždé mám radost, když zkrátka další skupinu lidí můžu provést tímto zážitkem. Tak, to je moje srdečná pozvánka a pokud nepůjdete na přepis, i tak doufám, že pro vás tohle video bylo zajímavé a užitečné v kontextu toho, co jste slyšeli a co jste si možná začali i uvědomovat ohledně vlastního života, ohledně vlastního prožívání, které naštěstí můžeme tvarovat. Tady opravdu nejde o to, abychom měli ideální podmínky k životu, ideální rodiče, ideální prostředí. Kdo to má? A někdy jsou to právě naše zranění, která z nás dělají ty krásné lidi. A když se podíváte do historie i do současnosti, tak uvidíte, že mnoho těch úžasných, inspirujících lidí, kteří rozdávají do světa dobro, lásku, v mnoha různých aktech třeba pomoci druhým, to jsou často lidi, kteří měli velmi těžké podmínky pro svůj život. Takže to není o tom, že byste měli mít nějaké super nastavení do života, abyste byli šťastní lidé. A naopak, někdy jsou to právě ty náročné životní zkušenosti, které z nás vytváří ty diamanty. Ale co je špatně, pokud my jak kdyby podlehneme tomu, co nás v životě potkalo zlého a dovolíme těm okolnostem, aby nám sebrali naši sílu. Přepis limbického otisku je jedna z velmi efektivních metod, které nám vrací naši sílu, které nás vrací k sobě sama a které tahle metoda velmi efektivně mění naše vnitřní nastavení, tak abychom začali prožívat svůj život radostnějším a silnějším způsobem. Mějte se moc krásně, určitě budu ráda, když se uvidíme na přepisu limbického otisku nebo i nějak jinak jinde. A ještě jednou říkám, veškeré podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete i spoustu další inspirace,
kde najdete i dárky zdarma, jako například videoseriál Tři klíče pro naplněný vztah. A mnoho inspirace najdete pochopitelně i na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková, kde se můžete také přihlásit k odběru, abyste dostali upozornění, když dám do světa nějaké nové video. Mějte se hezky.